Čau a vítejte u dalšího videa, tentokrát to bude video ze hry Clash Quest a čtvrtý díl a ještě bych se vám chtěl omluvit, že předem, že to točím venku, takže se omlouvám za ruchy a už jsem to hrál, tady to Armored Say a tu jedničku jsem dal na 3 hvězdičky a tu dvojku jsem dal jenom na 2, takže jedničku pojďme přeskočit a pojďme si dát dvojku a zkusit ji dohrát na 3 hvězdičky. Tak, a osvědčila se mi taktika, že si to takhle podržím, aby se podíval, na koho to bude útočit, protože předtím, tak jsem to házel, prostě viděl jsem kombo, tak jsem to dal a prostě takhle se podívám, prostě jak to dopadne, jak budou udeřovat a to se mi prostě osvědčilo, no. Tak, takže já bych dal tyhle ty. Tak, tu máme 3 komba, ty zabijou oba, ty taky, takže ono je to vlastně celkem jedno. Já bych si dal ty barbariány, měli jsme lučišnice a ty vizárdy a neměli jsme barbariány. Mám ho zabije, tak já bych ho dal. Dáme tam. Počkej, já k tomu potřebuju Wi-Fi, aha. To jsem nevěděla, myslel, že to je offline. Tak dobře, už se zvedá vítr, nefoukej. Přestaň foukat. Jo, už jsem zase zpátky. Dáme tam tyhle ty dvě, no. Tak. Zabijou tenhleten. Tak, dáme si ty rytíře, protože ty se nám teďka hodně hoděj. Vizardi. Lučišní se ty půjdou na jednu. Já bych dal ty vizardy, teď máme lučišnice, to bych využil. Protože oni by nám je zabili. Teď tu máme barbariány, ty zabijou tu jednu. To je jediný kombo, který máme, takže pojďme na ty barbariány, ty nám zabijou hezky tuhle tu lučišnici a podaří se nám ju zabít s barbariánama, jo. Já jsem mohl vyslat klidně jednoho barbariána. Tak, dáme tam. Jo, to se bude hodit. Dáme to takhle. A teď bych využil rytíře, protože ty jsou teďka v dobré situaci. A pojďme to dokončit s těma barbariánama. Nice. Máme to a máme všechny 3 hvězdičky. Takže super, já si vůbec nestěžuju. Tak. A jdem pokračovat tady v 3. levelu Armored Say. Vůbec si nestěžuju. Tak, kombo s barbariánama. Pojďme to zkusit. Bum, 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 bum. Tak. Přiběli nám tady vizárdi. Taky pojďme dát ty vizárdi. Bum, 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 bum. Tak. Tady máme. Jo, to je dobrý, protože teď se nám to. Aha, to jsem udělal špatně. Teď nemáme kombo žádný. Ukaž. Pošleme tam jednoho toho. Tím se nám udělá tady tohle kombo. Zabijou to dělo. Tak a teď. Tu máme 2 komba. Tak uděláme ty barbariány. Bum, bum. Tak.
Ježiš, teď tu máme hodně komp. OK. Pojďme si dát ty Gianty. Tak. Ježiš, teď tu máme spoustu rytířů. Zase straka. OK. Pojďme si přidělat goldy. A teď tu máme obrovský kombíčko. Ale ona bude ještě druhá stage, takže jako, teda třetí stage. Vždycky tohle je poslední stage? Ne, ještě jedna bude. Víte co? Já bych je asi vyřídil... Já bych na ně dal takhle firebally. Boom. Proč to útočí na tamto? Já musím použít ty rytíře prostě. No. Dvě stage, no, máme. Takže dvě truhly. Víte co, já to budu dokončovat v offscreenu. Já prostě pojedu a ty hvězdičky budu dokončovat off screenu, protože jako tak, no. Pojďme si dát ty barbariány. Teďka. O, lučišnice. Dobrý. Tohle bude jako rychlý, no. Rychlej mač. Už zase fouká. Ona to dodělá, takže v pohodě, dáme si tu archerku. O, kombo s wizardama. To nevím, jestli úplně chci, ale asi ano. Bum, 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 bum. OK, teď tu máme hodně komp, který bude výhodnější. Tohle, wizard kombo bude výhodnější. Tak. A to už jako všechno, jo? Já tam vyšlu takhle jednu tu. Jako tady ubývá tě hrdinu, jako razantně. Já nevím, jestli vůbec doděláme tu druhou stage i, protože tohle vypadá docela jako špatně. No, to nedoděláme tady tu stage, ani kdybychom se prostě snažili nejvíc prostě. Nám zbývají dva Gianti. No a teďka my... Teď já nevím, k čemu je tahle ta knížka, jako. Já jsem to moc nepochopil, já se asi budu muset mrknout na nějaký video. Ale my nedoděláme ani tuhle tu stage. No, on je to úplně v debilním rozpoložení. Dáme to sem, no a jsme si jako moc nepomohli, no. Tak. Ale máme dvě hvězdy. Jako dobrý. Takže pojďme na poslední. Tam máme dvě stage jenom. A... Tady máme jenom jedno kombo. Jinak máme celkem debilní rozpoložení. Tak to pojďme dát, to kombo. Tak. Máme... Teď už máme komba. Pojďme na ty lučišnice, ty nám zabijou dvě. Tak. O, teď tu máme obří kombíčko. A to, tak to teda bude dobrý. A já se bojím, že tohle jsou jako poslední, že už tam další nepřiběhnou. A přiběhli, dobrý. O, teď tu máme spoustu komp. Pojďme dát archerky. A to už podle mě budou poslední. Ne, tak ještě. OK, tak pojďme na ty Gianty. Proč ne? Tak, dělo. A tady tím si doděláme. Tak. Máme poslední stage.
Já bych využil Fireball zhruba tak nějak sem. Žádám Fireball sem. Boom. Tak. Teďka si dáme ty vizárdy, ty nám tady trošku pokylej. Teď Barbariana, to jsme teda trošku... Aha. Jsme si teda moc nepomohli. Zkusme na ty dva Gianty, možná si tím trochu pomůžeme. Jako nemáme komba, teď už jako máme komba. Ale ještě všechno není ztraceno. Boom. Tak, teď jede on. Tak. Pojďme to zkusit. Nevím, jestli to jako dáme. Boom. Ta už to nedá, no. Ta už to nedá. Jeden stage. Špatný, no. To bylo těsný, jak já nevím... Co, ale jako penízku máme celkem dost, ale tady ty tři stage si dodělám v offscreenu, jak jsem to udělal tady u toho Unsafe Island, jo, tady jsem to taky dal úplně naplno. Až budeme mít hvězdiček 70 star čestek, tak už budeme moc hrát ligu a to už bude online s lidma, takže já se na to strašně těším. A mně se vyply data, už to zase funguje, takže pohodě. No a v příštím díle půjdeme tady na to Cannonball Reef. Tady to vypadá na nějakého bose, takže se těším zase na bose. A tady na to se těším nejvíc, tou hlavou. No nic, uvidíme se u dalšího videa a zase zatím čau.